Já vás vítám v tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. Zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, hadonož je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku. A pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už Rajneesh začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviela. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhamphorash. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tou kartou chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhamphorash. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumejt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka se mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když si dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Milý hadonoši, zrozen si od 5. do 19. prosince. Vítejte u vašeho výkladu na rok 2021. A pojďme se na to spolu podívat, co vás v tom roce čeká. Tak jak býci to mají všechno zašpuntovaný, tak vy máte jako všechno otevřený, jako všechno požehnaný. Já tady vlastně necítím nějakou výraznější blokaci. Spíš určité posuny, jakože na některé věci se chvilku počká, a když chvilku počkám, tak věci zapadnou na svoje místo, to mi přinese jako požehnání, uspokojení. Jo, je tam tahle energie. To, co mi tady chodí jako první, že tu doklepne určitá jako láska, pak tu doklepne trošku jako spokojenost v rodině, pak tu doklepne někdy v polovině roku takový jakoby pracovní, nechce se mi říct úspěch, ale nic jiného mě nenapadá, pracovní uskutečnění se. A pak znovu láska a znovu pozor, nebo znovu tentokrát dopadnou na své místo jako těžkosti, ale pozor se svým řešením zároveň. Takže mně se zdá, že u vás to je jako kdyby někdo otáčel kouzelným klíčem a takhle postupně odemykal ty příležitosti. A vlastně jako kdyby vás odměňovali. Jako odměňovali za nějaká příkoří, útrapy. Ale víte, co mě tam přijde nejvíc? Jako ze všech znamení mi hadonož přijde jako nejpokornější. Dělám to, co dělat musím. A dokážu jako bez nějakých vnitřních nepříjemných pocitů zastat práci, která je potřeba, která je nutná k tomu, abych žil. A tímhle přístupem jste si něco jako vyčistili odříkáním, jste si něco posílili v tom životě a teď vám jakoby ze zhora odemykají ty příležitosti. A ono to může znít kouzelně, doslova a do písmena to kouzelné není, nepřijde vám nic, co byste sami nechtěli. Moje, co tím radžnýš myslí? No, plácnu, nebudu mít vzdělání na to dělat zdravotní sestru, tak mi asi práci zdravotní sestry nepřijde, jo? Ale to, co si dokážu představit, to mi z hůry jakoby donesou, jako na podnose. A jak jsem říkal, odráží se tady změny ve všech jakoby životních oblastech.
To, že pak koncem roku tam přichází ty starosti, tak ty patří k životu, že jo? Ale ty starosti mají své řešení, což taky není úplně obvyklý, aby hned přišlo to řešení jako k té situaci. A vy to tak máte. Takže za mě je tohleto nejhezčí výklad na rok 2020. Jako krásný vhled. Je jako úžasná energie. Tak si tady ještě dovyložíme. No. Jako síla, energie, odvaha, spokojenost, radost. A jak jsem říkal, ke konci roku nějaké překážky, ale vyřešitelné. Jako co víc si můžete přát, zvlášť v takové době. Hodně zajímavé mi přijde na těchto dvou kartách. Jsou to oba muži. Jeden má tadyhle štít a druhý má při sobě kufr nebo ten sup, to je jedno, ale má něco při nohách. Je to jako kdybyste chodili s kufrem, s taškou, s něčím. Jako kdybyste byli ochotní udělat změnu v životě. A jako kdybyste byli schopni velmi rychle a pružně zareagovat na nabídku, která přichází. A dokázali ještě u toho poinformovat rodinu a rozdělit zodpovědnosti a takhle se to udělá a ty budeš tohle dělat a Maruška bude dělat tohle, já budu zatím na cestách a teda organizace, disciplína, souhra energií. Pak jsou tu určité oslavy radosti. Jako já tady cítím jako čistou radost. Tohle ta karta je pokračováním toho císaře. Ten císař tady jakoby jde s vámi bok po boku v průběhu celého roku. Dělá vám pomyšlení, dělá vám dobře. A je to jako kdyby vás vzal na koncert, jako kdyby vám dělal to, co vám na očích vidí. A ještě to dělal s čistým záměrem. No, a pak tady máme tu trojku mečů. Ty starosti, které můžou být způsobený s pomluvama. A můžou být způsobený s osudovými věcmi, týkajících se přežívání. To znamená, jako zápolením s financemi, ale bude to zase o tom počkat si na tu práci, počkat si na tu příležitost. Když se zeptám, do jakého procesu jdete, pohřeb. Organizace, disciplína, to je vlastně takový pohřeb. Ono zorganizovat pohřeb, to chce nějaké úsilí, to chce mít nějaký organizační talent a zároveň cítění a vnímání. Když se ptám, do jakého procesu jdete, tak je to vlastně do procesu organizace. Všechno v mém životě má své místo, každý ví, co má dělat, každý zná svou povinnost, a já díky tomu mohu uskutečnit to, co se mi právě teď nabízí. To, že to je karta pohřbu, to je jediná věc, ale ten pohřeb je něco, co potřebujete. Možná potřebujete pohřbít staré způsoby myšlení, staré způsoby vnímání. Zároveň potřebujete to, aby to tak bylo zorganizované. Chodí mi říct, pohřeb bez pohřbu není pohřbem. Takže jdete do procesu, ve kterém zjistíte, že vám ten život klape jako dobře seřízené hodinky. A může se stát cokoliv a bude to fungovat i bez vás, protože někdo
na to bude připravený a bude schopný zastoupit vaše místo. Takže žádný problém. To je vlastně velká úleva. Chce se mi úplně zatleskat. Jako s úctou. K tomu, jak jste si to dokázali srovnat a porovnat. Jo. Tak. A já se budu těšit zase někdy.